Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS u třetího pohledu na hru Transport Tycoon Deluxe, tady samozřejmě ve verzi OpenTTD, verze 1.5.3. Jo, opět jsem se dostal k natáčení této hry mezi svým studiem a prací. Jo, tohle to natáčení je pro mě takový trošku relax a změna oproti tomu, co teďka dělám celé dny. Takže pojďme se do toho pustit. V minulém videu jsem skončil tím, že jsem vám tady prezentoval vláčky a v tomto videu se zaměříme na automobilovou dopravu. Ale pro ty z vás, co jste už viděli ty první dvě videa, tak už to asi nebude nic nového. Nicméně, proč to nenatočit nějaké ty základní informace k tomu, přece jenom kdyby někteří úplně nebyli schopní si nějak spojit dvě a dvě a fungovat s ostatníma dopravama. Nicméně tadyhle k vláčkům, ještě jsem v tom minulém videu zapomněl tady udělat tu věc, že chci transportovat tady to kargo, tady to zboží, řekněme, tady do jednoho z těch dvou městeček, takže to teď uděláme a ukážu vám, co tohle ta hra zase oproti původnímu Transport Tycoonu, kde spousta těch funkcí, co je to samozřejmě tady nebyla, třeba scrollování kolečkem myši, protože v době, kdy tato hra vyšla, ještě kolečkové myši vůbec neexistovaly, no, většina lidí ještě měla kuličkové myši, ani laserové prakticky ani nebyly. Takže asi takhle samozřejmě OpenTTD tohle to všechno řeší a dává to do takového moderního hávu, takže se to snadno ovládá. A co v té původní verzi nebylo, byla taky tahle ta věc, že vy vlastně můžete existujícím nádražím jakoby rozšiřovat a přikládat k ním další nádraží, protože to v původní hře nešlo. Tam když jste postavili nádraží, tak když jste chtěli jakoby ho rozšířit, tak jste to museli celé zbourat a postavit znova. Jakoby nešli na sebe zastávky stejného typu jakoby připojovat. To prostě nebylo možné a to hlavně bolelo v té automobilové dopravě. Nicméně tady to již bez problémů jde, takže když teďka budu chtít tady dělat nádraží, abych tady vozil teda to zboží, tady z továrny třeba do Říční Luka, městečka, tak to není vůbec žádný problém tady udělat další nádraží a dokonce může být i delší než tyhle ty dvě základní. Stačí prostě tady vybrat tyhle ty pole, blik a máme tu další nádraží, které vidíte, že klidně nemusí ani sedět ta délka. Takže tohle to umožňuje samozřejmě ty nádraží dělat různě dlouhá pro různé vlaky a přímo to přizpůsobovat, tak je potřeba, kdykoliv můžete ubourávat a přidávat. Nicméně tady bych rád upozornil, že pokud bouráte, možná to jde jinak, ale já o tom teda nevím, já zase OpenTTD jsem tolik nehrál a tyho funkce jsem nesledoval. Možná tady jde udělat i to, že jakoby, když chcete tu zastávku zrušit, kdybych teďka klikl, tak tím dynamitem, tak se odpálí skutečně úplně celá a nejen to políčko, které mám vybrané. Možná jde nějak specificky vybrat to pole, abych nezboural celou, ale nevím, jak se to dělá, takže to vám tady neukážu. Jedna z nevýhod tady těch videí je, že dělám ještě dřív, než vám vyšlo to vůbec první, ale teďka na kanále vychází jiná videa, která jsou mnohem starší a prostě to se snažím ty videa vyhazovat v takovém pořadí od nejstaršího po nejnovější. Takže ano, tady zase bohužel ta nevýhoda, že já ještě nečetl, neviděl vaše komentáře na ty předchozí dvě, kde jste mi třeba radili nějaký věci, co ukázat, udělat. Bohužel ještě jsem to nemohl vidět, takže tady nastává ten malý problémek. Tak, teďka si uděláme tady nicméně železnici a připojíme tady nějakou tu základní zastávku pro dovoz toho zboží. Jinak nicméně, jak už jsem říkal, tohleto video je jenom o těch základech této hry, takže já si myslím, že ty základy tady nicméně ukazuju. Třeba v tomto čtvrté video, to jakoby poslední, které plánuju, udělám až vyjdou ty první tři. No, takže vlastně to poslední udělám vlastně až po těch vašich komentářích na ty videa, která si přečtu a třeba tam odprezentuju některé ty věci, které jste tam psali, nebo nějaké prostě na to budu reagovat v tom posté v poslední části. Tak, teď už tady máme teda, ale máme tady, to je barák, tam je barák, ne, tam je tam nějaký památečný možná. Dobře, to mi trošku dělá problém, protože já tady nepostavím depo. A zase nechci to depo dělat pod kopcem, víte co, já mám peněz dost, já si tady zarovnám krajinu a bude. Jinak je docela možný, že jste v předchozích videích komentovali, že hudba ve hře je moc nahlas oproti mému hlasu. Tady je problém to, že tahle ta hra je stará a neběží ani přes OpenGL, ani přes DirectX. A z tohle důvodu já ji nemůžu nahrávat obvyklým softwarem, musím ovládat nahrávat celou obrazovku a nemůžu tudíž jako obvykle, jako jiné hry, nahrávat můj hlas a zvukovou stopu hry zvlášť. To tady prostě není možné, takže ten balans té hudby a toho mého hlasu je trošku horší. Ale já doufám, že je to, já tak ještě trošku stíším. Já doufám, že teda slyšet nějak jsem, no, ale
Jo, to je prostě problém u těch starých her. Nerad bych ty zvuky vypínal úplně, protože to zase by tomu trošku jako uberalo na zajímavosti. By the way, tahle skladba je hrozná, to se mi vlastně nelíbí. Rocking Ruby. OK, uvidíme. No, uvidíme. Tak. OK, takže tady bychom měli vláček se zbožím, který teda postavíme, stačí nám tady jeden snad. Takže si tady se ho naházíme, není to nic komplikovaného. Tak klik klik, chceme na zboží vagóny, ano. Tak kolik vyprodukujeme měsíčně, teďka to neukazuje, protože ty vlaky nejezdí dost často, no tak. Nicméně uděláme ho trošku delší, ať už to stojí za to, to znamená mám tu 4 políčka. To znamená tady si dáme takhle, ono to tady vlastně počítá, ono už ta hra je takhle uživatelsky přívětivá. Ono mi to tady hodilo, normálně směr ale blbě. Co zajímavý. Už to pro boha. Jak se tady k tomu na to ta hra přišla? No. Říkám úplně, OpenTTDčko jsem teďka nestudoval, jak to tady všechno funguje. Ne. Tak. Takže jsem z toho mírně nevystifikovaný, říkám, když prostě v komentářích dáte vědět, tak já když tak si to přetom přečtu a v tom posledním videu nějaký ty svoje věci, co jsem tady neukázal, nebo neukázal jsem k tomu všechno a bylo by to dobrý, tak v tom posledním videu pokryju. Nemám prostě teďka čas ještě se učit, co je tady v OpenTTDčku novýho oproti starším verzím, kterým se hrával. Ale to prostě hraju for fun, protože znám ty nějaký ty základy té hry. Tak, takže takhle máme vláček na zboží a teďka budeme sledovat. Zatím je prázdný, až nám tady přijede nějaký ten vláček, vyřichníme si čas. Vyloží tady dobytek. Tak, blik a už tady prodíl dělá 150 krabic měsíčně. Tak. Výborně. Že tři vagonky dobytka vyprodukovalo 51 krabic zboží, zajímavé. OK. Proč ne? Koukám, že ten vlak se přece jenom ale až moc dlouhý, tohle to by se nevyplatilo, aby to tak dlouho čekal. Ještě uvidíme, co se kolik hodí, když se vyloží tady tenhle ten druhý. Kolik to hodí? To hodí mnohem víc, protože ty vagóny uvezou víc. Se vykládá, ten se vyložil, blik. A, vidíte to, tak ani dva tyhle ty vlaky, když sem přijedou, tak ho plně nenaloží, což je trošku problém, takže jeden vagónek bude třeba ubrat. Tak, dojedeme sem, tahle ta zastávka přijímá zboží, na to si dávajte pozor, protože ne každá malá osada, nebo když tu zastávku uděláte příliš daleko od nějakého centra toho města, tak prostě hrozí, že vám ta zastávka prostě to zboží nebude přijímat. Tak, teďka už se tady objevují nějaké nové zboží, nicméně vláček pošleme do depa a jeden vagónek mu uberem. My jsme si teď mohli ukázat, tady vidíte několik takových šikovných funkcí, takže celý vlak prodáš lokomotivy na toto místo, takže vlastně tohleto je vagón, celý vlak, prodat všechny vlaky v depu a nechat automaticky vyměňovat všechny vlaky v přítomném depu. OK, to je trošku nechápu, co přesně dělá, ale OK. Tak, prostě jsme to tady vyhodili, ten vagónek a vlaček máme, řekněme, trošku optimalizovaný pro to, aby fungovalo všechno, jak má. Takže tady, jako co se týká ty přepravy, na tom s procentem asi dost bídně. To je docela špatný. Netransportuju toho skutečně tolik, kolik bych mohl. Právě kvůli špatnému hodnocení ty zastávky. No. To bych potom chtělo nějak optimalizovat, ale tím se tady nebudu zdržovat a přesuneme se už konečně na ty auta. Tak, teďka bychom si tady, jak jsem říkal, mohli udělat jednoduchý automobilovou infrastrukturu, tady třeba z toho lesíka, jak jsem ukazoval. Takže jdeme na to, teďka si postavíme tady, a máme za sebou další rok, vrátíme dluh, ale nemáme už žádnej. Tak, uděláme si tady teda klasickou dopravu automobilovou tady s dřívím z lesa a to jsem postavil špatně, to jsem se překlik a sakra, nebo ukou spíš. Tak, takhle to má být. Tak,
Tady udělám, ne, tohle ne, ta je pro pasažéry, ta zastávka, tahle ta je pro zboží. Tak, jelikož ta pila produkuje i to zboží, tak uděláme rovnou tady další zastávku, která bude vozit, kde se bude ten náš už hotový materiál z pily vozit tady do města. Tak. Jdeme nějak. Takhle. Takhle můžeme tu cestu protáhnout. No. Takže nejdřív musíme teda začít vozit ono dříví. Takže tady uděláme jedno depo. Tak, tady uděláme druhé depo, to mi až tak nevadí, že je pod kopcem. Tak, a ty depa jsou tak blízko u sebe, že mi nevadí, že tam děláme jenom jedno. Takže potřebujeme vozit dříví, takže uděláme tohle, vidíme, že vozí jeden nákladáček 20 tun dřeva, tohle vyrábí 108 měsíčně. Tak, tady možná dokonce bude taková produkce, že jich bude potřeba skutečně postavit víc, a to vám tady ukážu některá ty klonovací funkce, které se právě hodí, hlavně když děláte tyhle ty autíčka, protože těch většinou je potřeba dělat trošku víc než třeba u vlaku, že jo, protože vlaku prostě dáte vagóny a hotovo. A tady je to potřeba trošku víc, takže my potřebujeme klonovat vozidlo, takže vidíte, že já si tu kliknu a udělalo se mi vlastně vozidlo číslo 2 s úplně stejným naprogramováním a s cíly, jako je to první. Takže vozidlo pošleme do akce, druhé vyšleme do akce, já to tady dám průhlednost, abyste to viděli, tyhle ta zastávka jakoby pokryje dvě auta, že tam můžou zaparkovat a nakládat se. A je docela možný, že tady budu těch autíček muset udělat víc, takže uvidíme, nicméně mezi tím už si tady nachystám, nějaká ty zase vozidla vozící zboží, protože aby rovnou ty vozidla už začala tady jakoby to zboží přijímat. Tak a teďka bychom měli dělat nějakou zastávku, kde my budeme vozit to naše zboží, tak. Si vám musíme trošku dobře rozmyslet, kde ji uděláme, aby nám už zboží přijímala, a tady neuděláme takovouhle velkou, tady uděláme jenom jakoby zastávku u cesty, jinak tady už nám to zboží všude bere. Ale čím dál to budeme vozit, tím líp, samozřejmě, jak už několikrát zaznělo. Takže jednu zastávku uděláme zde. To vypadá docela rozumně, ano, z hlediska budoucího rozvoje, takže dáme sem zboží. Tak. A auta už se naložila a první vyjelo. A ten už se naložil 13 krabicemi ze 14 zbožím, výborně. A potom hned, až bude hotovej, až teďka naplní, tak pojede sem. Jinak tadyhle čeká 37 tun dřeva, takže je vidět, že dvě autíčka to tady rozhodně zvládat nebudou, takže postavíme další, které už nicméně musíme se manuálně nastavit, aby fungovalo. Tak a tady už zboží je 14 dokonce, tak uděláme další nákladní vozítko a budeme fungovat. Samozřejmě vy potom při hraní právě ty dopravy můžete různě na sebe napojovat a střídat k železniční zastávce, můžete přidělat takhle zastávky, letiště, cokoliv, nebo klidně můžete mít zastávku, kde máte letiště, na to je připojené nádraží a na to je připojený přístav a na to jsou připojené autobusové zastávky, to vám nikdo nebrání, takže takhle můžete udělat si krásnou spleť různé takhle dopravy, aby vám to pěkně fungovalo. Tak a tady zase je moc dřeva, takže vidíme, že skutečně těch autíček bude potřebovat poměrně hodně. A teď jsem je mohl naklonovat, ale tak to nevadí, teď už si to tady naklikám po staru. Právě říkám, někteří, co víš, možná hrajete OpenTTD, tak jste určitě komentovali v těch předchozích videích, že si to hrozně komplikuju, že tady je spousta funkcí, které mi to ulehčí. Ale víte, jako já jsem prostě vyrostl, jako malej jsem hrál ten Transport Tycoon Deluxe a tam se to všechno musel dělat poctivě ručo a ano, zdržovalo to, ale prostě jsem na to zvyklý a jako rozhodně věřím tomu, že tady to pro těch věcí jde udělat jednodušejc a ty funkce tu jsou, ale neberte mi to klikání, jak jsem na to zvyklý. A samozřejmě v tom čtvrtém videu na ty věci upozorním, když udělám tyhle ty videa. Takže určitě se nebojte, že by ty vaše komentáře přišly v ní věč. Tak, teď už vidíme, že těch autíček se tady začíná poměrně kupit dost. Takže časem možná bude potřeba tady přidělat další automobilovou zastávku. Tak, dokonce i krabit zboží je moc. Takže uděláme další. Tak, a jak už jste si právě teďka určitě všimli, i tyhle ty zastávky, jako ty, podobně jako ty nádraží, na sebe jde napojovat. Já když vám to tady ještě ukážu nádraží, aby se to jenom plně pochopili, tak my třeba můžeme mít jednu zastávku takhle a na ní můžeme mít jednu zastávku třeba takhle. Jo, že ty nádraží vlastně můžete na sebe připojovat v různých úhlech. Z tohohle bych mohl udělat zase nádraží, no buď takhle, a nebo přímo takhle.
No, takže vidíte, že prostě tady moc jako mezi se, vám se nekladou, ale když to chcete zbourat, tak se nám to zbourá celý a nejen to políčko, které jste vybrali. Jak říkám, možná to jde nějak jako přímo to jedno vybrané pole, ale nevím o tom. O té funkci, že by tu byla. Tak, krabic zboží je tu skutečně mnoho, takže přiděláme další dvě vozidla. Tak, teď už si konečně je naklonujeme, ať si to nekomplikujeme. A ano, už si to pamatuje správně. Takže teďka dáme klonovat a tady už to můžeme pustit takhle přímo z toho depa. Tak, a jak vidíte, tyhle ty dvě zastávky jsou na sebe napojené a tady už začíná být chvílema problém, že ty autíčka, jak se tady nakládají, že už se tam třeba i nevejdou, což by se s časem mohlo stát. Takže potom, když opravdu chcete dělat automobilovou dopravu a nechcete dělat nutně ty vlaky nebo něco jiného, tak vám nikdo nebrání třeba udělat něco takového to. Abyste to viděli, tady to třeba potřeba nebude, ale uděláte tohle. Když to umlátím ty stromy, ano, ekologie. Tak vidíte, že třeba potom můžete zase takhle rozšířit ty kapacity o více stání a ty auta vždycky přijedou a budou prioritizovat to volné pole. Takže tady kdyby stali a nakladali se dvě autíčka, tak to tady by sem přijelo, by si zvolilo prostě ten prázdný flag. Takže jak vidíte, tohle to můžete udělat taky a potom v jednu chvíli by se mi tady teoreticky mohlo nakládat 6 aut. Takže takhle. Potom samozřejmě nesmíte zapomenout udělat to samý na druhé straně, kde potom chcete, aby se ta auta vykládala. Tak, teďka jsem vám už ukázal částečně tady tuhle tu zastávku, která, jak vidíte, má tu výhodu, že jde prostě plácnout na cestu. Že vlastně tady někde v tom městečku bych nemusel dělat to stání takhle, že bych ho plácel někam, kde by mohl stát po budoucnu potenciálně baráček, ale ušetří místo tím, že tady ty auta víceméně zase přijedou, zastaví, výloží a hned jedou dál. Takže tohle je takové rychlejší a ta zastávka to tady zvládá. Tahle ta právě je vhodná, právě když takhle máte nějaký kruh, protože na rozdíl od vlaku autíčka skutečně musí jezdit ve smyčce. Oni se taky můžou otočit na místě, ale ne tak efektivně. Tak jinak vidíte, teď když jsem tady tohle jako odboural tu zastávku, tak stejně pořád tohle je jedna zastávka a ne dvě samostatné. Takže taky docela důležitý fakt, já potom to tady umážu, aby právě ty vozidla zbytečně tady nedělal tu smyčku vedle, když to není potřeba. Tak a jinak tady se nám to vesele nakládá. Efektivita je výborná, protože neustále sem přijíždí vozidla, nakládají se a odvážejí to zboží. Tady právě, když chcete dosáhnout vysoké efektivity té zastávky, tak jde právě o to, aby byla často navštěvovaná a to zboží tam dlouho nestálo a na druhou stranu, když už se naloží, aby co nejdříve bylo v cílové stanici. Takže vidíte, že tady to teďka funguje velice, velice dobře. Tak a tady upourám tyhle ty zastávky, jinak tady zase je tenhle ten bourací tool, že takhle můžete zarovnávat ty cesty. Samozřejmě není to nutně potřeba, ale je to taková estetická věc spíš. Tak, teďka už myslím, že jsem to tady docela slušně zmákl, tu zastávku, 80% vytížení. Takže tady můžeme sledovat, že 82 dřeva měsíčně se tam naloží z těch 108 při těch našich aktuálních procentech. Takže jo, fajn. Funguje to pěkně, takže takhle vypadá autobusková doprava. Nebo spíš tady nákladní doprava. No a teďka bychom se mohli podívat teda na nějakou tu dopravu autobusovou, jak jsem už tady řekl, načal. Tak se podíváme, ne sem, se furt tlačítka pletou. Takže odsaď do Jeseníka. Odsaď do Jeseníka, no tak to je pro autobusy moc daleko. To je tohle dřevo, sem. A odsaď dřevo, no tak to je spíš už na vlak, tohle už je trošku moc velká štreka na autíčka. Tak, ale to tohle. No. Tady mi to znamoc nepřeje, teďka tady ty dotace, to všechno jsou věci docela daleko od sebe. Já bych spíš chtěl nějakou dálkovou autobusovou dopravu udělat, kterou třeba uděláme tady. To vypadá docela vhodně. Tak. Takže autobusy a vození pošty. Mohl bych tu udělat i malý nějaký motoráček, ale uděláme si tady ty autobusky, aby se to viděli, jak to tady může pěkně fungovat. Takže spojíme tyhle ty a samozřejmě autobusová doprava může být i v rámci jednoho města, což si teďka ukážem. Takže teďka zvolím tady tyhle ty autobusové zastávky, které slouží právě pouze pro cestující, které přijímají pouze a jen cestující. Ty nákladní přijímají jak poštu, tak všechno ostatní. Kromě cestujících zase samozřejmě. Tak, teďka si uděláme autobusové zastávky, takže používám klávesovou zkratku X pro to, aby jsem si tady skrýval ty budovy. Jak můžete si dát i průhledné popisky, když chcete. Tadyhle si může, ne.
A vidíte, že se nejsou jakoby obtažené, nemají pod sebou podklad. Tak, ale teď zpátky k autobusům. Takže tady si uděláme depo nějak jako na mezi a jdeme dělat ty zastávky. Tak, ale ta neratavá na dní jsou, tyjo, to tady opravdu se dozvídám, že předpokládám, že všechny ty názvy jsou tady dělány podle reálné předlohy a tady fakt jich tady neznám, ty. Vůbec se v životě neslyšel, ale to jsou pravděpodobně nějaký i vesnice tady vzatý, těch jmen asi spousta prostě vzali. Tak, takže tady vypadá to, že stačí úplně bohatě jedna zastávka, aby pokryla téměř celou tuhle tu výsku s tisíci obyvateli, ano, to je spíš ještě vesnice než nějaké menší městečko. Takže jednu zastávku uděláme zde, to vypadá docela dobře, takže klep. A máme zastávku autobusovou. Tady netaník, už je trošku větší a ty zastávky by se tady vyplatily udělat i dvě. A právě jak už jsem říkal, vy můžete vlastně vozit ty lidi i v rámci jednoho jakoby města nebo osady, jo? Že nemusí nutně být to mezi dvěma. Ty cestující vám to bude přijímat. Takže uděláme jednu zastávku tady pro co největší pokrytí. Tady to ještě moc rozrostlý není, ale další bych viděl tady asi, to vypadá docela dobře, když si to srovnáme, kde to bere. Tady už to nebere tyhle budovy, tady to bere tyhle budovy. Takže teď zarovnáme tady tu cestu, protože ta zastávka by tady samozřejmě s tou odbočkou postavit nešla. A tady postavíme druhou zastávku. Tak, možnost tady se otočit je, takže to je v pořádku. Já tady i trošičku pomůžu tomu městu s tou infrastrukturou, že to tady některé ty cesty mu dostavím. Takže některým městům dobrý sem tam dělat, protože oni potom víc staví ty baráčky, protože jakoby méně investují do cest. Jo, takže když mu tady trošičku tak jako předlinkuju ty cesty, tak právě se třeba bude rychleji rozrůstat, nebo se bude rozrůstat tak nějak, jak mi se třeba do budoucna s mým plánováním bude hodit. Jo, takže ještě tady třeba uděláme tohle, no vidíte, ty cesty jako nejsou nějaké teda drahý, já mám už peněz jako želez. Takže je to úplně v pohodě. Tak a teďka uděláme teda autobusky, takže uděláme si jeden. A teďka, protože se tím už nechci rozhodně zdržovat, tak si trošičku to nebudem komplikovat a prostě si ty vozidla naklonuju. Tak, teďka vidíte, že jsem udělal cestu z této zastávky na tuto zastávku a na tuto zastávku, ale z této zastávky ještě budu chtít, aby se ty vozidla otočila a jeli zase do téhle zastávky až teprve potom sem. Takže jakoby odznova. Tak. Takže teďka víte, jak jsem si to naplánoval. Takže to je nějaká existuje nějaká klávesová zkratka, aby jsem si nakoupil ty vozidla možná už stejně jako to. Ne, tohle nepomáhá. Nevadí. Tak, dáme, aby jsme si pustili všechny autobusy do světa tady jedním tlačítkem. My jsme nemuseli odpouštět všechny postupně. Tak, autobusy už nám jedou. Všimněte si, že se jim nedával funkci plně naložit, to se u autobusu většinou nevyplatí na těch krátkých cestách. Tak, ale teďka ty zastávky zatím byly uzavřené, takže ty autobusy teďka se nikým nenaložily, protože tam nikdo nečekal. Takže tenhle ten autobus vrátím a tenhle ten zastavím. Teďka tohle to je první problém, jakoby tenhle ten samozřejmě je autobusové dopravy. A to je ten, že ty vozidla takhle, když třeba nějaký vozidlo má poruchu, tak to takhle samozřejmě způsobí zácpy. Což úplně není věc, kterou bychom rozhodně chtěli, že jo? Tak, teďka tohleto vozidlo pošleme do té první zastávky, ať se něčím aspoň naloží. Tak, a teďka naopak zabrzdíme tohle. Taky pošleme do první zastávky, trošičku s odstupem, ať zase tam už někdo čeká. Výborně, tam už se budou čekat jich dost. Tak a ty už pošleme dál, ať se to tam zase ty zastávky spustěj. Tak, já tady rozhodně těch autobusů ještě budu potřebovat víc, ale to mě už teďka tak nevadí. Takže mi to tady projede a autobusky začnou vydělávat. Tak, ale teďka jelikož města a vesnice produkují jak poštu, tak cestující, tak proč si to rovnou nespojit i s poštou, s transportem pošty? Takže podobným způsobem uděláme poštovní zastávky, ale samozřejmě nejlepší je, když ty zastávky napojíte na sebe, protože podívejte se. Tady tahle ta autobusová teďka má takovýhle grid a třeba nedosáhne na tenhle ten domeček, jo, vidíte, že tenhle ten domeček je už je mimo ten působení. Stejně tak, tady ten stadion a tyhle ty baráčky taky už jsou mimo dosah. Vidíte, že tady se třeba teďka objevil nový baráček se staví, to se bude rozšiřovat. Takže teďka by byl docela dobrý tah, abychom tuhle tu autobusovou zastávku jakoby ještě rozšířili o zastávku s
poštou a tím jakoby rozšířili to pole toho gridu celé té zastávky. Takže tadyhle, já si postavím tu druhou, vidíte, že se mi hned ta zastávka spojila. Spojila pro jak na, v nákladní, tak autobusovou a zvětšil se mi ten grid a to její pokrytí, takže teďka vlastně ty cestující nebudou jenom z tohohle gridu chodit, ale zároveň z téhoto, protože ta zastávka jakoby ten grid má sečtený, spojený. Takže je důležité si uvědomit, takže tím, že já jsem vlastně tu zastávku rozšířil až sem, tak teďka už na ní budou docházet ty lidi i z toho stadionu a tady těch baráčků, které dřív pokryté nebyly. A stejně tak je to pro tu zastávku tady, která neměla to pokrytí tady celkové té pošty. Něco podobného uděláme samozřejmě i zde. Tak, tadyhle bychom mohli třeba tu zastávku udělat tady. Vidíte, že ten kříž to bere, když se to dotýká rohy. A ta další zastávka je tady, že? Tak tady už tolik možností není, ale mohl bych to rozšířit sem, no, akorát, že to není úplně dobrý, protože potom se ty vozidla můžou vlastně štosovat za sebe, já ji raději postavím zde. Tak, trošičku rozšířili. Tak, a teďka vidíte, že tady už je obrovský počet cestujících, tady doslova taky, a tady taky, takže autobusu budu muset rovnou přidat, ještě než se pustíme do té dopravy. Dopravy poštovní, tak si naklonujeme ty vozidla, další čtyři, všechny je pustíme do světa, všechno zavřem, tak a teď už je čas udělat nicméně ty, a to jsem si vlastně mohl naklonovat taky, protože ty zastávky sedí, ty poštovní, tak uděláme si jedno a sešleme to zase úplně stejně, tak naklonujem, abych jsme jich měli pět, řekněme, všechny je spustíme a jedem. Tak teďka ty zastávky ještě, všimněte si, přijímají stále jenom cestující a ne poštu, protože jakoby poštu tam ještě nikdo neaktivoval. No a teďka za chvilku už uvidíme jeden z těch počínajících problémů tady, když máte přece jenom těch autíček moc takhle ve městech a nemáte tam ty jakoby samostatná parkovací stání. A to je ten problém, že už to tady vidíte. Tady ty auta už se začínají trošku štosovat. A vidíte, že oni se takhle nakládají, vykládají v obou směrech a najednou v tom stání můžou stát dvě autíčka za sebou, nakládat se, vykládat se. Ale třeba když to první má poruchu nebo se teprve začne vykládat, tak a to za ním už je hotový, tak prostě ten první brzdí, takže samozřejmě můžou začít takové dopravní komplikace a zácpy. Takže je opravdu důležité asi dobře naplánovat tu vaši trasu. Tak jinak vidíte, že teďka moje autobusy už to tady začínají pomalu, ale jistě zvládat. A místní správa ze mnou má dobré teďka vztahy, protože jsou rádi, že jim tady prostě jsem udělal dopravní spojení. Tak, tady musím říct, že všechno docela funguje. A právě díky tomu, že jsem teďka tady v těch městech udělal tu dopravu, tak to začne obě rychleji rozšiřovat, růst. Tak, teďka třeba vidíte, tady to auto má poruchu. Autobus. Takže takhle máme autíčka, no. Co k tomu víc říct, ani nevím skoro co, já si myslím, že je to poměrně zřejmé, co a jak je tady s autama, takže jak to prostě napojujete na sebe. Samozřejmě stavba mostů, to jsem vám tady ještě neukázal, stavba mostů, tunelů, vlastně tunel jsem jeden stavěl, nemýlím-li se, jo, ten jsem stavěl zde, že? Jinak s mostama je to hodně podobné, třeba kdybych chtěl udělat most, já nevím, tady přes tu řeku, tak si zvolím tadyhle most, tady koukám, vypadá stejně, to je jako železniční, koukám, že tady se moc po grafické stránce s tím nedělali. Ale samozřejmě tady chceme postavit pro auta třeba, jo. Takže tady samozřejmě čím ten most je delší, tím je dražší. A taky u některých mostů potom, řekněme u nějakých extrémně krátkých mostečků, třeba jako kdybychom chtěli udělat jenom tady most přes řeku, tak vidíme, že máme malý výběr, protože tak pro krátké mosty se prostě nevyplatí dělat nějaké extra. Jak vidíte, že ty mosty jsou různě drahé a mají různou maximální rychlost, po které po nich můžou vozidla jezdit. Ty nejdražší samozřejmě mají největší možnost, jak rychle přes ně jezdit. U těch dalších mostů, tady už vidíme, že ty možnosti jsou trošku rozšířené, ale stane se vám taky, že kdybyste chtěli udělat nějaký extrémně dlouhý most, tak i právě teďka máme teprve rok 1954, tak ještě jakoby řekněme architektura nepokročila, tady to vidíte tolik, že třeba pro tak dlouhý most jediný, který můžeme použít, je závěsný, ten nejpokročilejší, a ten má omezenou rychlost na 112 km/h.
Až s příchodem dalších let se vám postupně zpřístupní jako modernější typy konstrukcí mostů, které vám umožní i takhle dlouhé mosty dělat, po kterých bude jezdit mnohem rychleji. Tak, se znovu podívám ještě do začátku, tady nám to pěkně funguje, autíčka se nakládají, hodnocení zastávky by mohla být malinko lepší, ale pořád je to OK. A tady už vidíte, že těch autíček je až moc, takže některé pošlu do depa. Akorát, že teďka je trošku problém, tak se otoč a jít do depa. A ty nejeď do depa. Tak. Tady jednu uberu, protože už jí bylo zjevně moc. Ono právě není dobrý už kvůli té údržbě těch vozidel, že prostě jich je víc, než je potřeba. A hlavně vy potřebujete, aby to zboží co nejrychleji transportovalo. Optimální stav prostě je, když to vozidlo přijde do té zastávky, naloží se téměř plně, chviličku tam stojí, donaloží se doplná a hned vyrazí. Jo, že jakoby se co nejméně zdržuje. Samozřejmě se stav, že by tam přijelo a bylo tam toho zboží mnohem víc než uveze a on by nabral část a jel, tak to není úplně ono, to by také samozřejmě zase ten rating té zastávky klesal vzhledem k tomu, že vy jakoby nejste schopni uvést ty kapacity. No, takže vidíte, že tady teďka je těch krabic až, takže on se naloží plně a hned pojede, ale už ho vystřídá další, takže teďka je to tady docela optimalizovaný, tady je to teďka taky OK. A myslím si, že teďka je to docela dobrý, no. Tak, když se podíváme zpátky tady na naší autobuskovou dopravu a dopravu, vidíte, že tady to docela skřípe už. Tak, na druhou stranu tady je extrémně hodně cestujících, který nikdo není schopen odvíst. Co vypadá tady? Tady je to podobné, tady možná nicméně, no, ještě třeba jeden autobus bude třeba přidat, aby to nějak optimálně fungovalo. Třeba uděláme trošku dálkovej, co vy na to? Uděláme ho jenom odsaď sem. A bude to trošku zajímavější, ten tady bude trošičku balancovat. A bude vydělávat víc peněz, jakoby, protože bude vozit větší den na dálku ty lidi. Tak, a vidíte, už je tady ten problém toho štosování, což je nevýhoda prostě té dopravy po silnicích, protože ta prostě má tyhle ty problémy s kolonama, což se potom vlaku moc netýká. Když máte prostě, ale samozřejmě se vlaky jsou náročnější na prostor a dražší na výstavbu. Takže myslím, že ty ekonomické výhody a nevýhody z toho plynoucí jsou poměrně zřejmé. Tak a teďka už je to k tomu videu úplně skutečně všechno. A jak říkám, to čtvrté poslední, kde se ještě podíváme na námořní dopravu. Tak námořní dopravu tu vezmu jako nakonec a v tom posledním videu tak nějak zrekapituluju a třeba i udělám ty věci, které mě upozorníte v těch komentářích. Tak, jsem už to video chtěl ukončit, ale vzpomněl jsem si ještě na letadla. Já jsem jich měl extrémně málo a proto tady ty zastávky mají úplně brutálně špatný rating. Takže já ještě přistavím další dvě letadla, protože teď už na ně bez problému mám, na začátku když jsem na ně neměl. Takže jak já jsem na tom s letadlama, tady máte právě ty přehledy, tady nějak ty modrý čísla ukazují, že stojí v zastávce a tohle to jsem si udělal na poštu, jasně. Tak teďka uděláme nicméně pouze zase, nebo oba typy, tak spustíme ho. Plně naložit čímkoliv a pustíme ho. Tak, ať tady trošičku popožneme ty ratingy, které jsou prostě velice špatné, protože prostě ta návštěvnost těch letišť je malinkatá. Tak, tady hle rovnou udělám další dvě, které pošlu do kříže a už to bude úplně, ale úplně dokonalé. Čeká minimálně na chvíli. Ta hra, hudba, co hraje v pozadí, wow, to je fakt hrozný. Většina té, co si tam můžete dostahovat, je taková, no asi líbit se vám nebudete, pravděpodobně budete poslouchat sami nějakou vlastní. Bože můj, to jsou skladby, to je další. Let's go. Okej, okay, už mě to děsí. Ha, to zní trošku normálně. V uvozovkách. Tak, teďka najednou jsem tady vyhodil spoustu nových letadel. Tohle je pěkná věc, jsem rád, že se mi tady objevila. Právě jsme vyvinuli novou lokomotivu, měli byste zájem o roční výhradní právo a používání tohoto prostředku, aby byl otestován před uvedením na trh. Ano, nová parní lokomotiva, výkonnější než ta, kterou jsme měli předtím. Vidíte, že má víc koní, jak ta základní a i maximální rychlost má větší, takže ano. Tím, že jakoby já jsem tady jediný hráč, tak jsem jakoby jednička na trhu. Nebo na trhu s transportem, nabídkách transportu. Takže, objevila se nám nová banka, jinak ve hře se nám taky objevuje a ruší nějaký ten původní průmysl. Taky důležitý říct, že se tam opravdu nějako ten vývoj trošku je i mimo vás. Zpátky k lokomotivě. Tak, se najdu tady, kde mám nějaký vláček tady. Se
podíváme, abyste to viděli. Máme tady nový vlak. Takže vidíte, že si ta samozřejmě mašina dražší, ale provoz je nižší roční, což samo o sobě je dobrý, má delší životnost. A má víc koní, má vyšší trošičku hmotnost, to nám ale nevadí a hlavně má vyšší rychlost. Takže teďka bych teoreticky tady ty svoje vláčky Ginzu a 4 už mohl nahradit tímto a modernizovat je. Což ještě dělat nebudu, protože až tak jako, řekněme, to není potřeba. Povšimněte si ale té spolehlivosti, která je poměrně nízká. Právě jak tam psali, já jsem jakoby, jako ta jednička na trhu, jako ten nejlepší transportní společnost, oni mě jakoby oslovili, jestli právě já, jakoby několik, když jsem nejlepší, prostě bych neměl zájem otestovat jejich mašinu rok před tím, než se normálně dostane na trh. Takže já jsem to přijal a díky tomu ta mašina, vidíte na začátku, její spolehlivost je dosti tristní, ale ona jakoby se bude vylepšovat, že jo, zjistí se nějaké ty počáteční problémy a ta spolehlivost ještě do budoucna bude růst, takže se třeba dostane i na těch 97% možná třeba jako tato lokomotiva. Třeba tahle ta parní lokomotiva, když byla třeba nově vyvinutá, tak měla taky třeba spolehlivost 70% a na tuhle tu 97% se dostala po těch několika prostě letech, co už existuje a co se prostě vyrábí a dělá, tak už se samozřejmě vychytaly ty mouchy, takže takhle to potom vlastně funguje tady s těma spolehlivostma. Takže jo, takže tohle to jsem udělal, teď se můžeme podívat ty letiště, vidíte, že mi teďka absolutně nezvládají tady to nové tempo, že jsem teďka najednou tadyhle teďka přidal mnohem víc letadel, takže teďka už mi ty procentále rostou, což je dobře, co jsem přesně chtěl. Mohli jste si všimnout, že před chvíli tam bylo 15, jenom. Tak, to samé určitě tady, ano. Teďka ty letadla letiště chvíli nestačí, protože lidé si tam odvykli chodit, protože se mi nestíhá transportovat, ale teďka už to se zlepšuje. No, nicméně, k tomuhle videu je to všechno. Myslím si, že jsem vám to jasně ukázal, takže právě to, když jste, řekněme, nějaký top 3 transportní společnosti, tak je právě pravděpodobný, že dostanete takový zvláštní eventy, vyzkoušet si nějakou tu techniku dřív, než budou to mít třeba v dispozici ty ostatní transportní společnosti, což je hlavně důležité v multiplayeru, že jo? Takže asi takhle. OK, k tomuhle tomu třetímu videu je to všechno, já doufám, že se vám líbilo, že jste se zase něco dozvěděli, no a v tom čtvrtém to udělám, až vy vlastně uvidíte tyhle ty 3. A odpovím tam na ty dotazy, připomínky v komentářů, prostě to tak nějak pokryju, abyste to měli uceleně. Takže asi takhle. Další nabídka, pořád nějaký nabídky, OK. Tak, teď už je to skutečně všecko a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se dobře a nazdar.